33 nám přijela posádka s československými licencemi Jan Kundlák, Peter Baran, Sedlalivus, Renault Clio, Rally 4. Máme je na 18. místě absolutně, ale co je bude zajímat víc, jsou čtvrtí ve třídě RC4 a jsou na místě čtvrtém mezi vozy s pohonem přední nápravy. Příjemné překvapení startovní listiny letošní Valašky a my pevně doufáme, že se bude jednat o takovou štíku v rybníce třídy RC4 v letošním mistrovství České republiky.